Das ist auch gut. Ich hab's. Na, vidím. No klej, ještě jeden. Česká no kola, šestná no kola. Tak není můj tým. Ještě někdo musí být, ještě. Taky tam někdo. Pink, ne. Kde je ovo? A nebo hledat tady, ovo. No, to robí po straně asi ten idiot. No, vidím, za mostem je. Jo, no, hoře. A beží dolů, to je čtyřka, kámo. Pověš, ne? Na věži. Dostal. Dal jsem mu, jak vykoukne z té věže, dal jsem mu. Běží dolů. Běží nahoru. Piče. Bacha, dáš. Noklej na věži. Běží. No, vylečte se. Já to kryju, jděte se vylečit. Dostal léčko. Česka. Napravo. Nabijím. Vevnitř. Ty v té sračce vevnitř. Kamo, co je? Mrtvej. Nice. Kamo, se okvědnu, já to bude tam nahoře. Kamo, já jsem sekol na stavení, ti říkám, no. S tou bojou. Já jsem tady nahoře někoho zabil. Nejte, kde tam můj? No a kde? Napravo, vlevo, napravo, Ečko. Ušu. Taky dílu.
Ja som po ňom strieľal, ty d***e. Ja som zapomínal. Pičo. Ne, tak... Ja som zapomínal zahlásiť do ňami. Ty nevyhilovaný, hrame? Ešte hádam to. Vájam, že drinky. Let's go. Tam sú zbytečný tie tenejdy, za mne strieľajú, bo. Nazdar. Jažeš, to je môj? Cože? Kde to viac vôbec tu darujú? Tyjo. Som vôbec tu. Hrdík? Marek, som bol oknutý. Ja som ho vymrdal. Jak to? No, jak sme prijeli. To beží monstrum. Tady. Tady kempí za tým tým. Nazdar. Oh, monster, to jsem čuji. Žám, kde můj. Čka. Mimo mapa. Tady nade mnou. Já jsem ho viděl. Kde? Watch out. Mhm, no, někde tam mi poslal Ečko. Už som tu hlavne sa mnou, poďte vyčistiť. Áno, oni nedostanú. Bežem na strechu. Áno, že to bolo. Ten se jmenuje ty, Richie, nebo to je jméno. Richie. To je Ricardo? Mhm. No. Držu. Pošku, pošku. Pošku, Adam. Čelo. Nebyli jsme tam. Tady jsou týpce. Cože? U mě. Přiběhli do rozhraku. V rozhraku. No právě tím radši dechám. Kolik jich tam je? Pojďme vymrat, ne? Kde jsou? No jsem nikde. Byl už tam ve dveří. Jo, jsou tam. Nahoře, no nahoře, ten bossa. No, vevnitř, vevnitř. Na rohu, jo, pozor, na rohu. Mrtvej. Nice. To jsem zabil oba. Tam místo, doufám, že to nevyhrajou ani jedno. Ale rovno si to. Hm.
dobré. Kamu, dáš to prosím. Já ti jdu. Ne, kamu, dáš ty. Zabijo, vole. On zabítal jí vnout.